Epic po jedné porážce ve třetí hře hodně rychle zvládli naskočit na koně a rozjet Esobu 3-1. Já už tady vítám supporta Peťu. Deniku, vítej tady. A jak se cítíš po výhře proti Esobě? Je to, měli jste těch 14-0, že jo, a byli jste velký favorit, tak jenom jak se cítíš, takhle první pocity? Tak čau, zdravím všechny na streamu, cítím se dobře. Dostali jsme se do U-Masters, což je důležitý, a jediný, co mě trošku štve, takže jsme dropnuli tu jednu hru a nebudeme mít clean playoffs. Prohráli jsme si ho sami, takže se za to můžem, ale jinak dobrý, nálada dobrá. Ok, jak jste se vlastně cítili po těch 14-0, protože když už jste měli nějakých 10 výher, tak i Jackis říkal, že je to velká motivace to dotáhnout, tak soustředili jste se třeba i hodně na to, aby žádná hra nebyla jako volnější a jaký pro vás potom bylo to zadosti učinění z těch 14-0? Tak já nějak tak jako osobně jsem se na to moc nesoustředil, prostě beru každou hru, jak kdyby to byla best of jednička, nehledě na to, jaký máme skore, protože důležité je, jak potom ten tým bude hrát v playoff a v pozdějších fázích, takže moc jako, vypadá to samozřejmě dobře, ale je to jenom prostě to, že to vypadá dobře. Nemyslím si, že zatím je něco nějak víc, nebo takhle. OK, koukal jsi mimochodem v úterý na Dynamo proti Brut. Brut docela velký překvápko, tak jenom jsi koukal. Tak jenom tak letmo jsem to prolítl. Dynamo Brut, ta série byla taková, že Dynamo vlastně vyhrávalo skoro každou hru a pak to Brut otočili. No, myslím si, že Brut zaslouženě vyhráli, protože Dynamo si nepohlídalo to, co my tuším, že to byla třetí hra. Nepohlídalo si prostě to vedení v té hře a to je důležitý. Tým musí být pozorný v každé fázi té hry a pokud to není schopný dodržet, tak prostě prohraje, no. Očekáváš od Esoby, že dokáže ty zápasy dotahovat, nebo si myslíš, že třeba Brut můžou překvapit? Spíš mě zajímá, jak hodnotíš sérii Esoba proti Brut a koho očekáváš, že potkáš ve finále? Tak série Esoba proti Brut určitě bude zajímavá. Jsem hodně zvědavý, jak se Brut vlastně nějakým způsobem adaptují na Svitavy, že jo, na svitavský kotel a tak dál, protože Esoba přece jenom má daleko víc zkušeností. A pokud se adaptují dobře, tak si myslím, že by to mohla být vyrovnaná série, ale spíš se trošku malinko přikláním k tomu, že zase potkáme Esobu ve finále. OK, jinak pro vás samozřejmě patří i obrovská gratulace nejenom k dnešní výhře, ale už jste tady na MMA Masters, tak jenom kdybys nám mohl přiblížit, jak teď vypadá ten váš trénink. Budete tam mít o týden navíc, než je normálně běžný, po finále, že jo? Tak vždycky se hrálo do 3 dnů, tak teď tam budete mít týden a půl a už třeba pokukujete po těch možných soupeřích, nebo jak teďka vlastně vypadá i ta vaše příprava na mezinárodní turnaj? Vypadá pořád stejně, skrimujeme, snažíme se hrát proti těm nejlepším týmům, který můžeme. Pracujeme na našich chybách, snažíme se to přenášet do těch officialů. No, myslím si, že pořád zdaleka nehráme oficiály tak dobře, jak hrajeme ve skrimech. A na to se musíme soustředit. Určitě nám ten týden pomůže, že si můžeme trošku vydechnout po tom finále a říct si vlastně, co bychom měli dělat líp v těch důležitých hrách, přece jenom budou to best of jedničky, což je hrozně těžký říct, na jakou stranu to půjde a musíme dělat minimálně chyb v každý hře, no. OK, máš něco, já ti moc děkuju, samozřejmě ještě jednou gratulace a máš něco hezkýho na závěr, můžeš vzkázat komukoliv, cokoliv si budeš přát, teď máš prostor. Tak díky moc za gratulace, děkuju moc všem, co se koukali, děkuju samozřejmě partnerům Entropiku a sponzorům. Zdravím všechny diváky na streamu, přijďte fandit do Svitav, anebo se koukejte na stream, užijte si zbytek večera, mějte se krásně. Tak jo, díky moc, hodně štěstí ve Svitavách, vidíme se tam. A teď si pojďme zrekapitulovat vítězství Entropiku nad Esobou v Mastercard akci posledního zápasu.